Co byste vzkázali začínajícím ředitelům na českých školách? Já bych vám přál, abyste nelitovali toho, že jste do toho skočili a abyste se nestali otroky sami sebe, abyste se nestali otroky svých směrnic a svých pohledů na to, že primární, co musíte dělat, je ty věci kontrolovat. Nastavovat směrnice a řády má velký smysl ve chvíli, kdy mají sloužit tak, že všem ostatním pomáhají, kdy je to vlastně takové jako zábradlí, o které se všichni můžou opřít. Proto vám přeju, abyste si nacházeli zábradlí, která vám budou pomáhat, ale abyste si dávali dobrý pozor, jestli se z toho zábradlí nestala mříž, což se velmi často stává. Já bych vám chtěl říct, že vstupujete do práce, ve kterým můžete mít obrovský dopad na desítky, možná stovky dětí, ale jejich osud v jejich životě. A to je velká a krásná věc. Tak já bych vám přál, abyste u toho dokázali zůstat. Aby vás od toho nerušily všechny ty věci a možná miliony různých povinností, které nejsou tak podstatné. Abyste se toho dokázali uchránit a zůstat u téhleté mise. A abyste si kolem sebe dokázali vytvořit silný a skvělý tým, ve kterým se budete smát a ve kterým se vám to bude dařit.